Jejich řeči užíme se veselé, den co den sloníčko je pro nás hřečkou. Učíme se svátky, učíme se svátky. Ahoj všichni, já jsem Vis. Pojďme se učit anglicky. Viděli jste, jak se v Račkově hraje fotbal? Byla to velká legrace. To byl hezký klap, Nody. Ahoj, Nody. Dobrý den, pane vyklavče. Nechcete si zahrát novou hru? Ano, svištíku, chceme. Naučíme se nová anglická slova. Kopněte do míče. Kick the ball. Pokaždé, když řeknete s Nodym, tahle slova kopne do míče. Kick the ball. Výborně, Nody. Umím to vyslovit. Umím. Hurá! Jsi v pořádku, Nody? Ano. Ta angličtina je legrace. Kick the ball.